Ještě před začátkem tohoto videjka bych vám chtěl říct, že jsem si momentálně založil svůj vlastní Discordový server, na který bych byl moc rád, kdybyste se připojili. Odkaz máte momentálně teďko dole v popisu videjka, hned nahoře, a budu moc rád, když vás tam přijde co nejvíc, protože když tam budeme mít nějakou velkou solidní komunitu, tak dostaneme partneráka a budeme mít super Discordový server. Takže budu moc rád, když se připojíte, a zároveň ještě taková bonusová věc pro vás. Pokud máte koupený předplatný na mém Twitchi, tak zároveň i na Discordu můžete používat moje krásné emotikony. Takže asi tak, to bude všechno a užijte si videjko. Dneska je další videjko z Minecraftu a dneska se společně podíváme na jednu takovou mapu, která se jmenuje Hero Story. Což je v podstatě taková mapa, je to adventure mapa by the way, je to v podstatě mapa, kterou jsem vám trošičičku malinka to naznačoval, když jsme dodělávali Monster World. Tak tahleta mapa je v podstatě nová, teď momentálně vyšla, je to zase na Minecraft Windows 10 edici a jde v podstatě o to, že tahleta mapa je o tom, že v podstatě, jak jsem říkal, je to taková adventure mapa, ne? Že budeme získat takový ten příběh, klasika. A rovnou se na začátek potom můžeme kouknout, o co tady v podstatě jde. Jde v podstatě o to, že nějaký království, který se jmenuje Altheon, nevím, co to se za název, tak ho prej napadla nějaká zlá princezna a že prej prostě nějaký král evidentně zmizel právě z tohohle království, který se jmenoval, není to tady. Ne, já jsem myslel, že tam to jméno je, ale není, no. Fail. Takže nevadí. Nicméně, my musíme teda porazit tuhletu princeznu a všechny její nepřátelský vojáky, kterých tam je hromadu. A hlavně, co chci říct, tak ty vojáci jsou úplně totálně customizovaný, že vypadají úplně totálně jinak, než v normálním Minecraftu, třeba nějaký zombíci nebo skeletoni. Opravdu to bude superový, já strašně se na to těším, protože jak už jsem říkal, třeba jak právě byl ten Monster World, který jsme momentálně nedávno točili, tak prostě tahle ty mapy na té Windows 10 edici, tak mají prostě superový textury a je to vážně superový, takže uvidíte, bude se vám to rozhodně líbit, takže pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte hodit like, když tady bude 800 likeů pro tohoto videjko, tak to bude vážně parádní a uvidím, že bude taky další pokračování z téhletý mapy, takže jdem se o toho pořádně vrnout, já jsem na to taky strašně zvědavej, co a jak tady v podstatě budeme dělat a no, znáte to, že jo. Takže na to, jdeme na to, tady máme click the button below to begin your quest, takže jo, jdeme na to. Welcome to Altheon. OK. Tady máme nějakýho villagera, který k nám teda momentálně teďko mluví. Počkejte chviličku, počkáme, jestli to tady všechno načte a pak si to celý přečteme, jo? Jenom čekám, jestli už asi se všechno vypovídalo. Týká se tam ten měsíc, jak jede, jak Magor. To už je docela dost divný. Takhle, co nám tady teda říkal? Villager Liany, můžete to říkat, jak chcete. Počkej, vypadáš odhodlaně a někdo tady ke mně teď komentálně jde, lidi, co to sakra? Ne, já ještě nechci. Sakra, to jsou, OK, vypadá to jako normální klasický zombík, ale vypadá to jako trošičku jakože jinak, to není klasický zombík. A co to sakra z nich padá? Padá z nich dračí dech? To co je sakra? Wow, OK. Dám další zombík, ty krásy. Měl bych se si asi nejdřív spíš přečíst tady tohleto, ty krásy. Takže vypadáme jako hrozně hrdiný, nebojácný, což je zajímavý. Prej, jestli mu máme momentálně teďko pomoc s tím, aby jsme se zbavili právě těch divných stvoření, takovýhle, jak jsme teďko zabili, tady z jeho vesnice, takže tomu určitě pomůžem. Tvůj kompas bude směřovat k nejbližšímu nepříteli, což je zajímavý. Pokud to porazíš, dám ti poklad za tvoji tvrdou práci. To zní dobře. Prej máme placovat nějakou protilátku do nějakých šrajnů. Nevím, prej, že někde na konci každého ostrova prej budou nějaký takhle šrajny, až tam máme dát nějakou protilátku, nebo já nevím, to se ještě asi dozvíme. A pak prej máme získat nějaký loot z nějakých čestek a máme získat 4 lahvičky Vampire Curse, což
je asi podle mě tady tohleto, předpokládám. No ale jsme, jdeme teda se konečně do toho videa, jdeme tady konečně zabíjet. Tady říkám, že teda bude ukazovat ten kompas jako nejbližšího nepřítele, což je docela zajímavý. Hele, už mám tři, takže aspoň něco. Tady máme dalšího cápka, budeme se rovnou kouknout si tady tady nějaká ta čestka, když teda ten cápek mluvil o tom, že tady máme teda vybírat nějaký čestky. Je super, že tady teda máte i to, že tady máte jedna osmičkový PvPčko, protože to jako já miluju momentálně. Já fakt nesnáším jedna devítkový PvPčko, to je to nejhorší, co prostě kdo někdo vymyslel. Fakt totálně nechápu, proč to tam jako hodili ty krásu. Hele, mini zombík, no mini nějaký cápek, co to sakra je? Počkej, on nejde skoro zabít ty krásu, vypadni! Počkej, možná... No tady možná přece jenom bude nějaký náznak tý jedna devítky, ty kráso, nebo já nevím. Hele, počkej, schválně můžu to vypít? Nemůžem to vypít, to je docela zajímavý. OK, takhle počkej, jdeme si teda schválně kouknout, jestli tady teda najdeme nějaký čestky, prosím. Tady máme nějakou čestku? Ha, look out for loot chests across the map, OK. Vypadá, že, oh. Takže máme to, máme upgrade, paráda. To se mi líbí, to se mi líbí, ty kráso. Tak, vypadněte, hoši. Dobroš. Co ty tady se schováváš, ty kráso? Co tady jako ty děláš? Paráda. Tak, můžeme pokračovat dál. No, tak ještě ne, tak až ho zabijeme tady tohohle zmetka. Dobré. Tak, pokračujeme teda dál. Najím se. Počkej, si možná spíš asi jabko si vezmu. Tak, dobrý, jdeme dál. Tak, vyměníme si tohleto... S tímhletím, počkej, takhle si to dáme, tak super, mám dva meče, což je super. A ok, pokračujeme dál, uvidíme co a jak tady najdem, třeba možná něco v baráku najdem, třeba nějaký bonus, ha, čestka tady je, takže super. O, ok, tak to beru, jako máme tady vylepšený meč, ale kamenej vylepšený meč, což už je daleko lepší, abych se přiznal. To už je jako daleko lepší, jak takhle je odhazu. OK, lektvar svižnosti. Takže máme Potion of Swiftness. Paráda. Dobrý, vypadni. A, za mnou už zrovna zase další cápek. Je super, jak vypadají úplně totálně jinak ty zombíci, že jsou takovýhle ne zelený, protože jsem chtěl také říct, že zelený, ale vypadají, jsou modrý, že jo. Hele, takže you need 4 vampire curses, takže počkej, jestli to tam teda mám takhle naházet, 1, 2, 3, 4. Yes! OK. Možná se to takhle zničilo, jasně. OK. Thank you so much, since the evil princess Luciana has taken over the lands, many people have become cursed and have turned into dark creatures. Jasně, takže od té doby, co teda přišla nějaká ta princezna Liana, nějaká temná princezna, nevím, tak všichni jakoby lidi, co tady momentálně teda jako byli, tak prý evidentně se z nich staly prostě nějaký stvůry a podobně, což už můžete tam vidět, takhle celé město podělaný, což tady momentálně psal. Bude tady ve farmhouse pro nějaká skrytá tajemná nějaká čestka, takže tu bychom měli asi sebrat. This should help you. Remember to explore each island to find extra loot. The further you travel, the further into the curse you will travel, in the harder it will become. Jasně. Takže čím déle prostě budeme dál pokračovat, tak tam to bude daleko těžší. Což teda bude docela zajímavý. Ale ještě mi taky napadlo. Momentálně. Já jsem ještě jsem se nekoukal tamhle, já nevím teďko, jestli můžeme přes tu vodu. Hm? Nemůžeme. Dobře pochcaný to je, ty kráso. OK, no, tak dobré. Co tady máme? Remember to only place vampire curses in the shrines. This is how you gain access to the next island and its quests. Jasně, chápu. Takže máme momentálně teda dávat tyhle ty vampire curses. Počkej, my jsme ztratili, jasně. Takže ty hlavičky, co máme prostě z těch nepřátel, tak ty máme dávat právě do toho, do těch, víte co, prostě do těch shrine, tam co jsme měli, ty krásy. Nicméně jsme tady zabili teda nějakou ženskou, což byl asi evidentně vindikátor, to jsem tak toho pochopil, co on dělal tyhle zvuky. A tady máme před sebou nějakýho další villagera, který nám evidentně asi dá questík. Čau kobile, jak se máš? Nevím, jo, získej 10... Vážně? Vážně zase vindikátor, kámo, vindikátorka spíš tentokrát to je. OK, questík.
Počkej, Fisherman Bill nám k nám mluvil, že pomocí Vampires and Bandits from the Forest, jasně, že ho napadli teda banditi a upíři, ty kráso, což není jako moc dobrý přece, no kdo bych sakra chtěl být napadený upírama a těma a banditama, že jo, z lesa. Takže jdeme teda tady Billovi pomoct, a ještě předtím, já si jdem tady kouknout, quest, získej 10 lahviček Vampire Cure to save the village, takže 10 lahviček Vampire Cure musíme teda získat. Tady máme teda Battle of Swiftness zase, takže paráda, další lahvičku už máme, paráda. Máme jít do nějakého farmhouse prej, kde bychom teda měli získat teda nějaký bonus, když momentálně teda vůbec jako nevím, kam bychom měli zajít, prostě půjdeme se tady porozlínout, jo. Schválně, dobrý den, tady máme nějaký ten, hele, tady máme velká česká je tady, máme tady, Fisherman's Overalls, ochranu máme, paráda, tak já si to vezmu asi dvakrát, vezmeme si sakra, máme ten, máme takhle ten, jak se tomu říká, armor, hej, máme konečně armor, paráda, a můžeme teda konečně zabíjet, nice, tak pojď, pojď, ale úplně super, jak už sami to vidíte, oni jsou úplně totálně customizovaní, že úplně vypadají úplně jinak, jo, co se mi prostě hrozně líbí na těch mapách, úplně, máte úplně jiný ten, jak to říct, feel z těch map, úplně totálně jiný feel, že tohle to v podstatě ani není Minecraft, si pak řeknete ty krásy, úplně mi to připomíná třeba Hytale, jo, prostě s grafikou, jinak třeba podobně, jo, že to je prostě super ty krásy, kolik jich tady je, hej hoši. No ještě tam zezadu jsem viděl, že tam šel nějaký další zombák, ty krásy, takže dobrý, zabili jsme ho. No se najíme, protože mám zase málo hápek. Už mám by the way 9 toho kursu, takže bychom teoreticky mohli už jakoby za chviličku zachránit celý ostrov, jo. Ale furt ještě nemůžeme, protože nemáme 10. A tady je čestka nějaká, tak ukáž, co tady budeme mít. OK, rybářský prut a vařenou tresku. Ježišmarja, jsem se online boha, dement jeden. Ty kráso, úplně se otočil, on už poměrně čel. On byl nějaký docela potichu, ty kráso. Dost byl potichu, tady to nemůžeme zničit, nevadí. My máme další cápka, tak pojď. Potřebuji ještě jeden. No, on mi tady vyhazuje akorát z něho to maso, boha. To mě docela štve, potřebujeme to, potřebujeme nějaký ještě poslední ten Vampire Curse. No, Curse, Cure, sorry, já to vždycky furt popletu, jak se to jmenuje. Hele, nice, máme ho teda. Takže já bych to teoreticky mohl odevzdat už tam do toho a možná bychom mohli tím pádem zachránit, že jo, ten ostrov. A mohli bychom si tady pomaličku potom jakoby, mám mlíko, k čemu mám mlíko, mohli bychom si to tady projít v klidu ostrov, že jo. Takže bychom to tady vždycky mohli udělat, hej, takže půjdeme tady tudy. Nejte nějaká věc, kterou bychom ještě mohli sebrat třeba, hledem, tam jsem viděl nějakou čestku, počkej, takže půjdeme sem, dobrý den. Čestka, Potion of Swiftness, Ježiši Kriste, co se tady sakra děje? Vypadněte, vypadněte, počkej, abych měl teda asi zdrhnout, ty kráso, toto není moc dobrý. Pojď, v pohodě. Dobroš, to máme hotový. Tak, rychle se musím najíst. Už mám fakt málo hápek, ty kráso. Tamhle co, tamhle ty skáču, jak magoři jsou ve vodě, ne? Co se tam sakra jako děje, to by mě zajímalo. Hele, tak co máme vevnitř? Dobrý den! Jak se máme tady? Dobrý, díky. Další za cure, hej. Co máme nahoře? Nějaká čestka? Vůbec si stejně není, tak to je škoda. Tak, OK, takhle, já to teda schválně půjdu najít momentálně, on měl meč, hej. Já to schválně půjdu momentálně najít, kde bychom to teda měli odevzdat, což já vůbec teda jako nevím, předpokládám, že asi tady po té cestě půjdem. Takže, jo, tamhle to je, já to tam jdu odevzdat, přesně těch 10. Wow. Jo, by the way, mělo by tam být potom i to nějaký obří hrad, ve kterém by to mělo být hodně těžký, ty kráso. Nevím, naházal jsem to tam úplně random, takže doufám, že se to tam teda hoří a schválně si zmizej. Oni nezmizeli! Já myslel, že zmizej! Do háje! No tak nevadí, no. OK. Bill from a distance. Heroes, perhaps you will be the savior of our kingdom. Počkej, takže já budu evidentně prej asi zachránce tohoto království, paráda. Koukej mi zase, já ho slyším. Támhle je teda vindikátor další. OK, blablabla, you may have to visit the time, at least I never quite night, it's like, jasně.
Could you find him? Pej, máme někoho najít nějakýho lumberjacka, ok? Nějakýho kámoše. Also, we have hidden some loot in the island from the bandits. Is he also seen us? Jasně, takže prej schovali zároveň ještě nějaký loot, prej na tom dalším ostrově pro nás, takže si ho máme prej teda vzít, což jsem docela rád, abych se přiznal. Proč ne? Kdo by tak nebyl rád, že má zdarma loot, hej? Ale já si chci ještě stejně kouknout, jestli tady náhodou něco neschovali, přece jenom. Ještě týká se, u nich tady je, hej. Já jsem fakt jako očekával, když prostě budete mít to, když prostě to tady zachráníte, takže najednou se to tady od těch zombíků vyčistí, což by bylo celkem jako podle mě daleko lepší, jo. Ale evidentně to takhle asi nefunguje, no. Co se dá hold dělat, týká se, mám jedno HPčko, to si děláte opravdu z mě legraci. Tohle to fakt jako není moc dobrý, když mám jenom jedno HPčko. Kolik mám, ale furt mám jakoby na sobě věci, jo, takže to je celkem v pohodě ještě. Protože jako, ještě to jde. Ještě to jde, tak pojď sem. Vindikátor jeden. Dobré, máme ho. Yeah. Dobré. On se tady 100, v tom se nějak schoval tady, co já se pojď sem ještě ty. Já chci jít do toho baráku právě, víte co, asi si tam chci ještě kouknout, v tom baráku jsem ještě nebyl. Dobré, koukneme se tam schválně, jestli tady na nás čeká nějaký loot. Dobrý den. Vypadni, dobrý. Paráda, spíš to vypadá, že to je asi jako, že moc toho nebude, no. Myslím si, že jsem asi jako všechny věci prostě získal. Škoda, já jsem čekal ještě nějaký extra loot, tak nevadí. Když možná by mohlo být něco tady. Jejda! Co se sakra děje? Tady by mohlo být něco schovanýho lidi. Tady by něco no tak ne no, tady ne no. Protože tady jsme byli. Tak nic no. Tak jdem zase zpátky, jdeme nahoru. Hlavičky, já skočím do vody. Bum, portnem je to tam. Už jsme tady za tímhletím mostíkem a máme tady teda novej quest. Find Lumberjack Jacob and collect 10 Vampire Cure. Už mám tady 8, což je pohoda, takže to bylo docela rychlý. Ale myslím si, že tady budou teda noví nepřátelé. Wow, lots of old ruins in this forest. Je tady hodně starých ruin prej. Tamhle je dokonce česká, schválně. Někdo se nám tady spavnul. Další vindikátor. Dobré. Proč jsem dostal sakra točku, stick, boha, to by mě zajímalo. OK, lektvary 2 máme, super, to se hodí. Rovnou bychom se mohli najíst, že jo? Už nemám žádný ty, už nemám žádný jabka, to se mi moc jako nelíbí. Ale aspoň mám teda ten, aspoň mám to hovězí, hej. Paře, že je hovězí. Boha, to je název. Tak, super, máme dalšího. Půjdeme dál. Budeme to tady teda muset nějak pohledat, ale jsem rád, že už mám... Tam se něco děje, já slyším pisny, ty kráso. Tam se něco bude dít, ale teďko jenom na nějakou stranu teda půjdem. Podle mě tady ani dál jít nemůžem, jasně. Tady potom můžem, ale musíme tady dát... Jo, musíme ale najít nejdřív Jacoba. Aha. Jacoba podle mě najdem někde tady, teda předpokládám. Dobrý den. Máte tady Jacoba, držíte ho tady někde, co? Já se evidentně nedrží, ale máme tady čestku, ve které máme dvě kamenné sekery, takže paráda. Vypadni. Jsem ho podhodil úplně totál. Podle mě to bude někde tady tudy. Jacobe. Tohle si budu muset přeskákat, ty kráso. OK. To ještě takovýhle párku zvládám, což jsem rádej. Jak by bylo blbý, kdybych to nezvládej. Tak pojď. Jak by nevím, už mám 11, 12 krsů, už toho kjuru mám teda. Krsu, boha, furt říkám krsu. Nevím proč. Přičemž je to úplně něco jiného, že jo. Viděli jste to, jak teďku tady zmizeli? Podle mě mám jít teďku tady nahoru, že tam bude teda quest asi. Čestka. OK, 6 plus síla útoku. To v podstatě mám to samý. Jde za mnou nikdo, dobrý. A máme zároveň i luka šípy, takže paráda. Tak si vezmeme asi sekerku. Protože to je ironová sekerka, že by to mohlo být lepší možná. Dobré, díky. Koukneme se teda ještě vejš. Jacobe. No, nevidím tě tady, Jacobe. Vím, jestli mám jít totálně až nahoru, nebo já nevím. Kde ten Jacob je, boha? Nebo se taky změnil v nějakou příšeru, nebo jako jak?
To by mě zajímalo, jako vůbec totálně nevím, kde bychom měl teda jako hledat toho Jacoba, tam už měl taky nějakou sekerku, ten cápek. Mně ještě jediný co napadlo, že bych tady zkusil svoje parkour skilly. A zkusil bych se kouknout ještě vejš, a to konkrétně tak, že bych mu teda přeskočil sem. A že bych přeskočil tamhle, ty kráso, dobré. Schválně, dovede mě to někam? Vypadá to, že spíš asi ne. No, tak nevadí, no, snaha byla. A nebo ještě bych se mohl dostat sem, že jo, samozřejmě taky. Šup, takhle tady tudy. To podle mě nějaký nikam nedostane. Tady vidíte až nahoru. Jo, jsme až takhle tady nahoře, ale bohužel Jacob tady teda není, no. Jacob Lumberjack, kde ho máme sakra najít? To je fakt špatný, že ho tady nemůžeme najít. Ty kráso, mám mal hápek. Vám řeknu, ani pod mostem není, ty kráso, kde bych ho měl najít? Já na féra nevím. Na féra prostě, jo, tam se to spadnu, počká, skočím do vody. Ať mi to portne hezky nahoru. Hele, vůbec totálně nevím, kde toho Jacoba máme najít. Úplně jsem už z toho mimo, protože já už jsem tady prolespěl každou děuru, mi přijde. Úplně všechno jsem tady podle mě prohledal, zabil jsem skoro každýho enemáka, kterýho jsem tady našel, což je teda pěkně na prd, že furt jako se tady splavnou další a další, že jo. To se mi moc jako nelíbí, že jo. To by se to sakra líbilo. Počkej, ještě se vyhýlujem. Ještě trošku. Nevím. Na féra lidi, nevím, kde toho Jacoba máme hledat. Celkem mi to docela už začíná štvat, že tady prostě nikde není. Podle mě to má být normálně klasický ten villager, ne? Si myslím, předpokládám teda. Ale vypadni! Dobré. Možná jestli nebude někde tam v těch ruinách? Si říkám, jestli by tady neměl být někde v ruinách. Ale tady možná nějaká věžička je, hej? Jo, tady je Jacob! Je tady lidi! Vidíte to? On je v ruinách. Jacobe, nazdar! Thank you so much for saving me, I can return in the village, there is some weapons for you. Jasně. Pej mi dá nějaký ty, nějaký zbraně mi dá. OK. Jo, on máš asi nahoře, jasně. Pej, máme nový zbraně, takže se na to zvědavej, tamhle nahoře jsou, ukaž to, co tam dostanem. Prej nové zbraně. Kožené boty. Hlavně, že už jedny mám, že jo, tak, bože můj, já tak dobře, tak tady tyhle vyhodíme a toto byly nějaký Fisher booty, tak to jsou normálně kožený boty, tak máme aspoň jako něco vylepšeného, no, aby se jako neřeklu, ale důležitý je to, že momentálně můžeme jít už konečně dál, takže v podstatě já tady mezi nimi tady nějak propluju, pokud se mi to teda praří, protože mojich je tady docela jakože extrémně dost. Tady myslím si, že je další čestka tady v tomhletom. Je tam čestka, takže bych si tam ještě možná zkusil kouknout. Jestli tam náhodou nebude nějaký dobrý bonus. Dobré, tady si zavřu, díky. Co tady máme? OK, houbový guláš a lektvary. Už už vás tady je, hoši! Co se sakra děje? To je jak na Václaváku, momentálně v každý úterý, hej. Co se sakra tam děje? Dobré, další cápek. Pojď, dobrý. Hele, tak půjdeme tudy, odevzdáme tam teda rychle ty lektvary, nebo ty vampire kursy. Dělej, házej to tam, nevím kolik to potřebuju, ale prostě naházal jsem to tam, co prostě mám všechno. A je to tady, je to otevřený, máme teda kompletní level 3, což je teda paráda. Momentálně před náma je teda nějaký další větší městečko, který už teda evidentně bude zase nějak víc asi obležený, nebo já nevím, co tam konkrétně budeme dělat, ale doufám, že konečně příště třeba bychom mohli získat nějaký lepší, nějaký armor. Máme toho teda jako fakt jako hodně, ale chtělo by to trošičku ještě víc něco lepšího, třeba ironovýho něco, nebo já nevím, nějaký lepší zbraně diamantový, nebo uvidíme jako, třeba budou nějaký customizovaný, to by mě celkem zajímá. No a to bude všechno lidi, pro dnešní video to bude vážně všechno, my se uvidíme někdy příště u nějakého dalšího pokračování z té mapy a jo, zatím se mějte, tak jo, čus!